Vážení přátelé, tak jsem si v sobotu 25.10. koupil tyto noviny a mám takový pocit, že v příloze, která sedí na datum se změnou času, přichází i změna měsíce, jelikož je zde napsáno sobota 25. října a v neděli už je 26. března. Přijde vám to normální? Budu na primě.